krátký kontext, než chci dát slovo Renatu. Proč vlastně něco takového děláme? My jsme se před pěti lety rozhodli, že se budeme věnovat uměleckému světem, uměleckému výzkumu, jsme galerie. A trošku pracujeme trošku širším body a jsme do těch zjím další představy a rozhodli jsme se věnovat nerovnostem a třídám a vůbec definovat tuhle ty problematiky. Vytvořit sérii výstav, diskuzí, přednášek a vyvrcholit, já to vyvrcholím do sympozium. Sympozium bylo několik práce výstavy. Bohužel díky covidu se ta sympozium posunulo o 4 měsíce. Takže to, co vidíte vedle jiných výstavy, původní výstava v muzeu Přízraků byla věnována všemu třídám dělnictví, takže to mělo ten mohlý, ten správný kontext. A ještě bych zmínil, že jsme jako součást toho programu vydali knížku Tichářina, kterou napsala Kateřina Redlátová, jako sociologický vhled do současného dělnictví, případová studie vedoucího Němčí poslední továrny, Matěvy továrny v Čechách. Poslední Evropě. A jak předal slovo teďka generátorům, což je Katrnčík a Kateřina Nepálková a přeju vám jiné zážitky. Děkuju, já bych mohla ten úvod mluvit dlouze, já jsem chtěla to představit za rámu, takže to dnešní setkání diskuze je členěná do dvou bloků. A ten první by se měl týkat nerovností a nakolik o nich můžeme mluvit v současné společnosti jako o třídních. A ten druhý blok by se soustředil na dělnictví. Já jsem od displeje dostala v té organizaci dost volnou ruku, což bylo hodně jako příjemný pocit to moc organizovat, jak chci. A byla to i úleva proti sociologickým konferencím některým, kdy jsem si vzpomněla na to, když jsem se účastnila před 7 lety velké evropské sociologické konference, kde jsem chtěla přihlásit příspěvek o třídě a tam vlastně nebyla žádná sekce, která by se nerovnosti nebo třídě věnovala, což mi připadlo v sociologické konferenci zvláštní. A nakonec jsem skončila v sekci politické ekonomie, což vůbec není, co dělám, ale ti zrovna měli vypsané téma právě třídy. Chtěla jsem poděkovat také všem účastníkům, kteří přijali pozvání vystoupit a že ta spolupráce byla hladká vlastně a všichni, skoro všichni souhlasili hned a přežilo to i to, že jsme museli přesunout kvůli covidu ten termín. Na začátku jsme se měli setkat v lednu, ale nakonec se setkáváme až v květnu. A dál, protože já budu mluvit v rámci tohohle bloku, tak předám slovo Petrovi Fučíkovi, což je můj kolega sociolog z katedry sociologie na Masarykové univerzitě, který se o třídu zajímá kvantitativně z pohledu stratifikačního výzkumu, které možná trošku uslyšíme později ode mě. A teď spíš se jmenuje sociologie rodiny a tématům, jako je rozvodovost nebo střídavá péče. Petře, máš slovo. Děkuju, dobré dopoledne. A na mě zbývá úkol představit řečníky a řečnice. Takže začnu od Pavla Rychnického. Je předsedou Ústavního soudu od roku 2003, je to český politik a právník, také zastává post předsedy Legislativní rady vlády od roku 1998 a ve vládě Špidlově zastával post ministra spravedlnosti. Další řečnicí bude Eva Klíčová, která je literární kritička, publikující v periodicích, jako jsou Literární noviny, Tvár, Host, Respekt, interní redaktorka Hostu a zároveň publikuje také v časopisech, nebo... Ale byl on to úplně nějaký starý medailon. ...v čase. Teď jsem součástí redakce Alarmu. Alarmu, to mám ten... Ale pořád publikují v Salonu práva a podobně. Práva, Deníku N a zabývá se současnou literaturou. A také normalizační provozov. Ondřej Slačálek je politolog, který působí na Filozofické fakultě Karlovy univerzity. Působí v redakci A Kontra, českého anarchistického sdružení, a byl redaktorem Nového prostoru, později A Dvojky.
Kateřina Nedbálková je moje kolegyně z Fakulty sociálních studií. Zabývá se především tématy genderu, nerovnosti, dělnické třídy. V prvním bloku bych poprosil, no je to tak naplánováno, takže co vás bude čekat. Každý z panelistů a panelistek má 7 minut zhruba v nějakém přiměřeném čase představit svůj příspěvek, svou myšlenku, s kterou přichází tady do tohoto sympozia a poté otevřeme diskusi k konkrétnějším tématům, která budou zaměřena na nějakou tematickou linku toho prvního bloku, která by se měla věnovat obecně nerovnosti, konkrétně potom způsobům, jak se proměňují, způsoby, které nás činí nerovnými a také konceptu třídy, po případě jejího využití, proč se o ní mluví nebo nemluví. Tak. Pořadí je takové, že první se vymezil pan Rechecký, takže vás poprosím o váš příspěvek. Pokusím se do těch 7 minut vtěsnat. Přitom to zamyšlení nad tématem nerovnost a třídy zákonitě vyvolává celou řadu otázek. Já se omlouvám za maličké vyrušení, ale ono se to i nahrává, takže já mám tady mikrofonek. Já jsem právník. A musím zdůraznit, že v právních řádech všech civilizací si odedávna se jako základní právní princip vyne teze o rovnosti, rovnosti účastníků právních vztahů. Jde ovšem o rovnost právní, do značné míry fiktivní. Přičemž právní fikce je vědomé zakotvení nepravdy do právního řádu ve snaze o dosažení čehosi, co se nazývá spravedlností, o co je třeba usilovat. Realita je ovšem opačná. Já jsem říkal, že rovnost právní, nikoli však faktickou. Lidé si nejsou rovni, použijeme různá kritéria. Někdo je zdravý, jiný nemocný. Někdo je bohatý, jiný chudý. Někdo je mladý, jiný je ve věku značně pokročilém. A tak se pokračovat téměř do nekonečna. To jsem záměrně nezmínil rozdílnost pohlaví, a to i při vědomém uznávání případně třetího pohlaví, neutrální a podobně. Nezmínil jsem rozdílnost mezi etniky, kulturami a celou řadou dalších fenomenů, které ovlivňují faktické postavení jednotlivého individua ve společnosti. Rozpor mezi fikcí právní rovností a faktickou nerovností se po staletí snaží zákonodárci překonat. Výsledek se právě především pro právníky v takzvané procesní úpravě, ale jsme svědky v demokratických právních státech, i takzvané hmotně právní ochrany slabší strany. Občas se tyto instituty právního řádu nazývají pozitivní diskriminací. Problematika kontrastu mezi právní, tedy fiktivní rovností a faktickou nerovností se netýká pouze vztahu mezi fyzickými osobami, ale i mezi osobami právnickými. Což zejména od druhé poloviny 20. století s nástupem korporací ovládající převážnou část trhu
vnáší zcela nový pohled na reálnou situaci, například ilustrovanou rozsáhlým protitartelovým zákonodárstvím. To je otázka rovnosti a nerovnosti. Když mi dovolíte otázce třídy, je pro mě velmi těžké se vyjadřovat, protože to už je termín mimo, abych to řekl, mé profesní zaměření. Mám ovšem pocit, že to takzvané klasické, historické rozvrstvení společnosti do těch skupin definovaných jako třída již v té současné době je těžko použitelné. Já si totiž občas vzpomínám, jak jsem před lety přijímal jakousi zahraniční návštěvu, myslím, že to byla ústavní rada Francie, čekal jsem na gruzínském letišti, jeli jsme přes Prahu kolem známého sídliště Červený most a ten kolega předseda francouzského ústavního soudu se mě ptá, kdo tady v těch vašich panelácích bydlí. Mě ta otázka naskočila. Já jsem říkal, všichni. Prostě tady bydlí vedle sebe instalatér a univerzitní profesor. Řezník, okresní tajemník KSČ, uklízečka. Což se tenkrát budalo asi vysvětlit jenom tím, jaké období jsme měli v letech 48 až 89 za sebou, tím, že se tady jakoby usilovalo o bezstřídní společnost a vlastně to rozvrstvení společnosti už těžko bylo možné vnímat tím klasickým historickým, řekněme, marxovským způsobem. Já jako laik tuším, že už skutečně nežijeme v klasické třídě rozvrstvené společnosti, ale současně mám pochyby o tom, zda jsme schopni definovat tu dnešní strukturu společnosti, ve kterém žijeme. I její živé pozvané zastupitelské demokracie. Ale i ta reprezentace, kterou se společnost zvolí, těžko může být odrazem nějaké sociální struktury společnosti. Mimochodem, protože těch voleb se pravidelně neúčastní většinou ani polovina občanů zvolených právě. Takže je těžko vyjádřit, zda ti, kteří podmíhá parlamentní demokracie, zastupují tu společnost a mají tedy nejen možnost, ale i povinnost tvorby té veřejné politické vůle, zda jsou legitimní reprezentanty, jsou legální reprezentanty, ale otázka legitimity zůstává otevřená. Jestli by to stačilo, abych po tuto chvíli, myslím, že těch 7 minut jsem dokázal naplnit účel. Výborně, děkujeme, děkujeme pěkně. A dále bych požádal příspěvek Evu Klíčovou. Dobré dopoledne. Já skočím trochu bokem jinam do literatury a pokusím se tady v 5 bodech, snad se moc nerozmluvím, načrtnout, jak vlastně současná kulturní politika a to, jak funguje literatura, literární provoz, jak do jisté míry replikuje, nebudu mluvit o třídách, ale spíš o nějaké jako
privilegovanosti, o nějakých privilegovaných vrstvách, které jsou, řekněme, držiteli sociálního, kulturního, případně teda finančního kapitálu. Takže bod jedna. Jenom taková kratoučká reflexe toho, jak vnímáme v současné společnosti literaturu. Myslím, že ty pandemické okolnosti loňských let to docela ostře nasvítily, protože literatura bylo, nebo pardon, kultura, to bylo to první, co se takzvaně vyplo. Mluvilo se o volnočasových aktivitách. Měla jsem pocit, že literatura je ta nejvolnočasovější ze všech volnočasových aktivit a vlastně v podstatě úplně zbytná. Možná si vzpomenete na případ interpretky barokní hudby, která přišla jaksi o možnost vystupovat, takže skončila za pokladnou, což mě udivilo jednak, že takto vysoce specializovaná profesionálka vlastně nemá žádný, řekněme, ekonomický polštář na to třeba nehrát půl roku. A zároveň ta společenská, jak to společensky rezonovalo, taková ta celonárodní senzace, že máme prostě konečně někdo od kultury dělá pořádnou práci a tak je to prostě jako úžasné, což mě jako trošku vyděsilo. Mám pocit, že se tady pořád jako tradičně sem prosakuje jakési to dogma šroubárny, což je takový termín, kterým jako navazuju na ten slavnou scénu z filmu Marečku, podejte mi péro, že i dělník ve šroubárně si může přečíst Vergília v originále. Jo, takže prostě ta kultura je tady pořád něco, co je jako zbytné, co je někde navrch, co si budeme číst prostě po práci ve šroubárně. S tou pandemickou situací souviselo i to, jak stát vlastně se snažil nějakým způsobem zachránit tu literaturu, případně některé literáty existovaly různé jako granty podporující teda autory, kteří přišli o nějakou možnost literárních čtení a podobně. Zajímavé zase byla ta odezva, jednak ta finanční nebo ta ekonomická stránka byla spíše symbolická. Druhá věc je, že určitá část úspěšných autorů se s tomu stavila opravdu velmi opovržlivě jako k nějakým sociálním dávkám, že nebudou žebrat a podobně, což já jsem zase vnímala jako tak jako silně nekolegiální schazování třeba autorů, kteří nemají takové zázemí, aby si mohli dovolit toto říct, to nějak velkoryse odmítat. Ty granty v podstatě kopírují tu jejich obvyklý způsob fungování, to znamená, že současná grantová politika, tedy jako státní podpora literatury, má vlastně dvě taková zásadní kritéria. Pokud se budeme bavit o literatuře a podpoře původní české tvorby, tak jak si ta hodnotící kritéria, jednak peněz je zase málo, je to spíše jako symbolické rovině, trošku mi to připomíná situaci, jako že stát tady nechápe, že koupí jedné boty, neušetříte, jo, že jsou to vlastně trošku tak peníze jako vyhozené, protože to množství vlastně nedokáže dostatečně subvencovat tu literaturu tak, aby měla jaksi nějaký jako důstojný opravdu efekt i na život v celé společnosti. Ale k těm grantům. Tam jsou dvě taková kritéria, která vlastně jako do jisté míry působí exkluzivně, vylučují nějaký typ žadatelů. Jednak je to celý ten mechanismus grantu, že potřebujete mít zase nějaký sociální kapitál, kulturní na to vůbec si o ten grant požádat, umět to sepsat, vědět, že něco takového vůbec existuje a tak dále. A ta druhá věc je, že se podporují literární díla nebo texty primárně takzvaně nekomerční. A ta nekomerčnost je vlastně úplně ústřední problém toho, proč to vlastně celé nefunguje, protože my jednak nedokážeme predikovat, co je není komerční, a za druhé se tady jaksi neustále navazuje na nějakou si exkluzivitu modernistickou literatury a ten modernistický kánon, to znamená, že se jako vylučují zase žánrová literatura a vylučuje se ale i literatura, která nějakým způsobem přesahuje třeba k výtvarnému umění nebo k jiným druhům umění, protože na to je zase na úřadě, na ministerstvu jiná katulka, takže potom ty multižánrové věci třeba vypadávají ze všech těch grantových komisí, protože všude se prostě lpí na tý, jako umělecko-druhový čistotě. Tady k tomu dědictví modernismu, tak bych jenom zmínila knížku Johna Kerryho, která se jmenuje Masy, pardon, teď si nejsem jistá, umění a masy, literatura a masy. Jenom ve stručnosti, ta knížka není neproblematická z nějakého literárně vědného, badatelského
z té metodologie, ale říká velice zajímavou věc, popisuje, jak intelektuálové na přelomu 19. a 20. století se vyděsili nástupem mas do měst a tím, jak ty masy si přinášely prostě, řekněme, nějakou lidovou kulturu, literaturu, četli noviny, publicistiku v novinách, vycházející literární texty a tak dále. Vyděšení, privilegovaní intelektuálové, jak si se stavěli proti té demokratizaci literatury tím způsobem, že vlastní literaturu začali praktikovat tak sofistikovaným způsobem, že se stala nesrozumitelným a je to vlastně základ něčeho, co dneska známe všichni důvěrně, takový ten odstup vůči takzvaně vysoké kultuře, že je snobská, jo, příliš nesrozumitelná, že vlastně jenom předstíráme to její porozumění a je tam, a je to přesně to, co se dodnes už tak nemluvíme o vysoké nízké kultuře, ale zase to překlopilo do té komerčnosti, nekomerčnosti. Kdo vlastně tady z toho jako systému profituje, tak je to jednoznačně tak, jak to dá se to přirovnat třeba ke školství, které české školství víme replikuje, zase ty nerovnosti vstupní, že těch dětí, které vstupují do toho systému někdy, já nevím, ve školce v první třídě, tak je vlastně replikuje po celou dobu toho vzdělávacího systému. U té literatury to vlastně funguje velmi podobně. Vlastně obecně jako důraz na nějakou praktičnost ve vzdělávání, takovou tu utilitárnost, takové to vycházení někdy opatrné, ne úplně efektivní, vstříc jakože různým požadavkům budoucích zaměstnavatelů, různých těch šroubáren, zase pro zjednodušení se omlouvám všem sociologům, že mluvím v té šroubárně. Jo. Zase z toho školství, ze vzdělávání v tom masovém měřítku, tak se vylučuje vlastně jakýkoliv jakoby neutilitární, takový jako imaginativní, umělecký uvažování. Vlastně se to pak ukazuje i v nějakých žebříčcích mezinárodních, kdy se v tom srovnání vychází jako české děti jako s velmi chatrnou funkční gramotností. Zase je to něco, co se opakuje, šíří. Vlastně je to problém jako celospolečenský, vůbec nejenom nějaké kultury nebo něčeho takového. K tomu, ještě mám, můžu? Zkusím už jenom ve stručnosti. Jak to ovlivňuje literaturu, nejenom je to by jakoby v těch společenských, v kvalitě té společnosti, v její sebereflexi, v nějakých, prostě v občanské společnosti, ale promítá se to přímo i do jakoby poetiky konkrétních literárních textů, který jsem si dovolila jako nazvat trošku jako asi provokativně, že tady vlastně vzniká jakási, jako ten systém vlastně udržuje jakousi prorežimní tvorbu, jo, která vlastně ani nepotřebuje cenzuru, protože její účastníci jsou ti, kteří vlastně v tomto podivném systému, do nějž buď vstoupili s nějakými povstupními kapitálem, který někde zdědili, anebo se prostě jaksi dokázali prosadit v tom komerčním jaksi mechanismu nějakého prodeje, úspěšnosti a tak dále. Takže nemají jakoby potřebu jakkoliv subverzivně vstupovat do nějakého, komentovat nějakou společnost, cokoliv jakoby zpochybňovat. Těch knih, které by to dělali, to můžeme potom třeba v diskuzi, tím teď nebudu tady se zdržovat, nebo nás všechny, ale ještě bych řekla, že výrazný rysy tady té protirežimní literatury, tak bych řekla, že je takový jako zbytnělý antikomunismus. Jo, což je vlastně jako paradoxně něco, tak jak se za socialismu, že byly oblíbené prostě jako věci, kde se popisovaly jako utrpení za první republiky a za těch buržoázních dob, jak to bylo všechno kruté, tak vlastně tohle jako opakujem zase, že si jdeme ale před ten listopad a tím to nám umožňuje jaksi nevidět to, co by nás mělo trápit dneska. Takže tedy antikomunismus v tomto smyslu. A potom velká část prózy se jednak drží jakýchsi jako pokusů o nějaký ty modernistický, trochu sofistikovaný, nemoc rozumitelný postupy. A to jsou většinou texty, které jsem si zase tady nazvala, že to je takový jako privatismus, jo, literární, takový hodně jako mimo čas a prostor, příběhy, které nejsou úplně jako nějak sociálně nebo ani psychologicky často definovaní ty hrdinové, jsou to takové jako intimní sebereflexe a podobně. Není tam většinou žádný jako nárok na to, aby to bylo moc srozumitelné, je tam pojistka, že ten literární grant to dostane, protože prostě ty ukázky, podle kterých se ty granty udělují, tak jsou, že to jsou nějaký fragmenty textů, když to trošku zesměšním nebo zhodím, vypadá to dostatečně nesrozumitelně, tak to bude zřejmě nějaké umění, takže přiklepnu to. Tak.
To je vlastně asi všechno, možná ještě poslední, jenom takový bod. Celá ta situace postihuje nejenom autory a umělecká díla, ale celý ten literární provoz, který jsem si označila, jakože tady je jakože překladatelé, redaktoři, nakladatelství a takhle. Ten tlak na to neustále generovat co nejvíce knih, vlastně vytváří se takzvaná nadprodukce nedodělků, jo, knih, které nejsou prostě redakčně dotažené, nejsou dobře zredigované, vzniká takový jako křeččí kolo toho, ty jako zbytečné produktivity. A tady trošku ještě ustoupím od těch našich tématů. Myslím si, že jestli kultura, tak jestli něco, tak kultura by mohl být ten sektor, kde by se daleko razantněji mohly prosazovat nějaká jako nerůstové mechanismy toho, jo, co podle mě lepší mít jednu hezkou knihu jako za stejné peníze než tři méně hezké. Jo, ta záplava těch knih, které jaksi se vrhají slepě do toho, ty jako zmatené polívky jako knižního trhu, je příliš mnoho a tak dále. Tím je to tak? Vycházím? Plus minus? Tak. Tak děkuju. Více později třeba v diskuzi. Podobnou situaci křeččích nedodělků vnímám i ve vědě. Jo, kafe, jo. Ale další příspěvek přednese Ondřej Svačálek. Jo, děkuji moc za pozvání. Já budu mluvit trošku odjinud, a sice co vlastně třída, třídní konflikt znamenaly v politické teorii a proč už to neznamenají. Udělám takovou jako rychlý návrat k nejvlivnější a nejinspirativnější teorii, která spojovala, a dneska se nám to může zdát už úplně z Marzu, slovo třída s velkou nadějí. A to znamená k marxismu. A pak jako zkusím, asi tady nejsme v prostředí, kde by bylo nutné jako zdůrazňovat, že Marx byl jedním z největších myslitelů 19. století a měl jako řada jeho myšlenek je jako inspirujících stále dneska, a že tady jsme v prostředí, kde se můžu soustředit na ty kritické body. A zároveň teda zkusím popsat tři takové základní jako momenty, kde ta naděje nějak narazila a oproti kterým jsme dneska jinde, a identifikovat v tom srovnání, kde teda jsme. Jo, ta základní naděje, to asi není nutný rekapitulovat, jako byla spojená s představou, že nerovnost je prostřednictvím toho pojmu třída a třídní boj poměrně snadno uchopitelná, jak analyticky, tak politicky, a povede k zásadní společenské změně v emancipačním směru. Jo, to byla taková jako základní naděje spojená s pojmem třída a třídní boj v marxismu. A byla spojená se třema představama, které tady budu rekapitulovat. Tu první bych nazval produktivismus. A ta byla v podstatě založená na jako analogii s buržoazními revolucemi. Jo, byla tam představa, že jako proletariát, jako ta třída, která přijde po buržoazii, vlastně tak trochu na vyšší úrovni zopakuje to jako velkolepé divadlo, které měl Marx ještě před očima, to divadlo buržoazních revolucí, kdy prostě ta tehdy jako neobyčejně produktivní třída jménem buržoazie jako došla k závěru, který můžeme velmi zjednodušeně shrnout do tří slov, a řekla tehdejší aristokracii a duchovenstvu: my vás nepotřebujeme. My nepotřebujeme vaši nadvládu a bez ní bude ta společnost jak mnohem jako produktivnější, tak fungovat i na nějakých jako rozumnějších a spravedlivých základech. A v podstatě naděje marxismu spočívala v tom, že proletariát přesně tohle zopakuje, jenom na vyšší úrovni, to znamená, ta produktivita bude ještě jako větší a formy svobody, rovnosti, a Marx nemluvil o spravedlnosti, a existuje dlouhá debata, že ale ve skutečnosti, kde někteří autoři říkají, že ale ve skutečnosti o spravedlnosti mluvil, nechci do ní teď zabíhat, jako vlastně ty formy rovnosti, svobody a ve skutečnosti spravedlnosti budou ještě jako hlubší, budou ještě více emancipační. Z nějakých důvodů, které jako tady rekapitulovat by bylo výrazně jako nad rámec, jako k tomu nedošlo. Asi to je osud všech prognóz formulovaných
jako analogie, nebo vyvozený jako analogie. A jako ta třída označená Marxem jako proletariát nedokázala vlastně tohle zopakovat a dokonce s jistou, jako by se dalo říct, že konkrétně některým skupinám dělnictva těch buržoazie opakuje to, co říkala těm té aristokracii a tomu kléru. My vás nepotřebujeme. Když budete mít jakékoliv mzdové požadavky, my se přesuneme jinam. Jo, my jsme stále ta nejproduktivnější třída a zároveň třída, která, jako jsem Fukuyama v konci dějin říká, ta třída, která zkreslňuje ty hodnoty, které jsou nepřekonatelné. Takže jako tahle produktivistická naděje je nějakým způsobem jako v troskách. Další naděje byla naděje spojená s překračováním identit. Jo? Známý výrok, proletář nemá vlast. Jo? Ta představa, že ta v zásadě objektivně existující nebo z objektivních podmínek odvozená třídní pozice překoná všechny ostatní identity a povede nás, jo, například zejména národní, a povede v zásadě k nějakému novému typu jednak rovnosti a jednak bratrství, sesterství všech lidí, jako solidarity všech lidí, která jakoby překoná národní hranici. A my samozřejmě jako jsme nemuseli čekat do dneška, jo, jako krvavý bankrot téhle představy znamenala jednak první světová válka, kdy k tomu prostě nedošlo, kdy naopak ty národní identity vlastně překonaly do značné míry tu třídní a případně z jistého hlediska bankrot téhle představy znamenal stalinismus, kdy jako ta reálně socialistická diktatura vlastně musela, každopádně, není jasné, jestli musela, ale každopádně udělala značný kompromis s nacionalismem, aby se udržela, aby vlastně se legitimizovala. A to, čeho jsme jako svědky dneska, že třídní konflikty jako dál existují, pozice odvozené od jako dělby práce stále jako hrají významnou roli, ale i s tím, jak řada autorů říká, že takovým nejdůležitějším sociálním konfliktem globálně vzato je konflikt mezi vítězi a poraženými globalizace, tak se vlastně ta třídní pozice velmi často strašně silně překrývá s různými těmi pozicemi identitními. A což jako taky znamená, mimo jiné, Pavel Berša to nedávno dobře pomenoval, když mluvil o tom, že vlastně se objevuje nový pojetí třídy, který je mnohem který vlastně i v té politické rovině je schopný integrovat mnohem sofistikovanější třídní analýzy, než byla ta Marxova, třeba Bourdieuovo jako rozlišení sociálního kapitálu, kulturního kapitálu. Řada témat spojených se sociálním a kulturním kapitálem je najednou objektem, jako tématem veřejného sporu, nebo jako integruje se to. Ale Pavel Berša, když o tom mluvil, tak výstižně dodal, že vlastně nejlíp s kým zatím umí pracovat krajní pravice. Ta je schopná vlastně přesně tohle propojení třídního a identitního, jo, ať už třeba Trump nebo jako francouzská krajní pravice, nebo Orbán, když volně zařadíme krajní pravici, tak přesně jsou schopní propojit jako určitý typ jako třídní zášky, třeba s nenávistí k inteligenci, která skutečně do jisté míry a perverzně odráží tu nerovnost ve věci kulturního kapitálu. A konečně, abych nemluvil dlouho, omlouvám se, konečně poslední proměna, Marx skutečně věřil, že ta odmaněná třída bude subjektem dějin, že dokonce právě té míře, v jaké je jako diskriminovaná, bytá, odcizená, vykořisťovaná, tak o to silnějším subjektem dějin se stane. Že právě ten proletariát, protože je jako nejvíce odcizen, tak se stane nejradikálnějším aktérem proměny té společnosti. Byla v tom jako celá naděje. Dneska bych řekl, že když se mluví o
třídě, o, zejména o těch jako nižších třídách, tak se ze subjektu dějin stal objekt péče. Tak říkáme, jako, oni jsou na tom špatně, měli bychom se o ně zajímat. Je to takové jako probouzení špatného svědomí té střední třídy, která se nikdy moc nepomenovává. A jo, jako, měli bychom se o ně zajímat, měli bychom se o ně vlastně trochu starat. Je tam vlastně, jo, místo toho étosu, jako ta třída sama sebe bude emancipovat a prostřednictvím téhle emancipace emancipuje celou společnost, což je ten klasický marxovský, nebo nejenom marxovský étos, tak je ten étos, tady jsou nějaký lidi, kteří jsou na tom blbě a my jako střední třída, protože na tom nejsme tak blbě, tak se cítíme trochu provinile, tak bychom se o ně měli postarat. Je to probouzení strašně jako paternalistického étosu, který je spojený s nějakou dobovou kulturou jako sebezpitu a čekování vlastních privilegií a jako jo, o tom, o třídách se dozvíme tím, že si vyplníme dotazník a jako já jinak jako mám v úctě ten rozhlasový průzkum, který jako donesl tu, jako vrátil tu třídu do debaty a myslím, že jako jak ty námitky, které vůči němu měla v té tiché dřině Kateřina Nedbálková, tak vlastně námitky, které formuloval Pavel Šplíchal v Alarmu, že to úplně jako symptomaticky vytěsnilo tu nejbohatší skupinu a samozřejmě s realistickým předpokladem, že ta asi dotazníky na rozhlasu vyplňovat nebude, ale zároveň to tím jako velmi deformovalo ten obraz. Takže došlo tady k nějaké výrazné proměně toho, jak jako nějakého politického horizontu, jak mluvit o třídě. A řekl bych, že vrátit k tomu marxovskému se nemůžeme. Jo? Tam jako v podstatě to, co jsem se pokusil pomenovat, tak jako nechci říct, že to byly intelektuální chyby, ale minimálně to byla očekávání, která se zatím nenaplnila. Takže k té marxovské vizi se vrátit nemůžeme, ale taky se domnívám, že zůstat u toho, kam se to vyvinulo, nechceme. Jo? Že jako ten vývoj, ten posun od té marxovské emancipační vize k té vize pouhého jako objektu péče je vlastně neuspokojivý. A těším se, že třeba v téhle diskuzi nebo v té poobědě pokročíme k nějakým alternativám. Díky. A poslední příspěvek v tomto bloku těch úvodních pohledů na věc přednese Kateřina Nedbálková. Díky za slovo. Já jsem si chystala příspěvek o třídě z pohledu sociologie. Které pro sociologii nějak třída je kategorie, která se zdá důležitá, nerovnost se zdá být důležitou charakteristikou každé společnosti. To jsem si zapamatovala už od prvního ročníku, že nám bylo zdůrazňováno nebo takovou jako tezi definici, že ne všichni ve společnosti mají stejný přístup ke zdrojům, které jsou ve společnosti ceněné. To mě připadá jako důležitá teze, ale překvapivě sociologie potom se o tu nerovnost se mi zdálo až tak moc nezajímá. Dokonce někteří sociologové označují třídu za zombie kategorii. To znamená, že to je něco takového napůl živého, napůl mrtvého. To je příklad jednoho německého sociologa, který o ní takhle mluví a mě vždycky ten pojem zombie kategorie trochu rozčiloval, ale pak jsem si řekla, že vlastně s tou třídou je to trochu tak, že ona nějak je, té nerovnosti nějak sociologii mluvíme, ale zároveň taky o ní dost mlčíme nebo ji nevypichujeme v těch tématech, které si vybíráme pro výzkum. A sociologie, když mluví o třídě, tak na ní aplikuje nejčastěji něco, čemu se říká stratifikační přístup, stratifikační výzkum. To je kvantitativní přístup, který na vzorku jako tisíců lidí měří pozici lidí na pracovním trhu a z toho potom dělá schémata, kolik lidí spadá do kategorie vyšší, střední, nižší třídy. Umožňuje se rovnat, jak se liší třídní struktura třeba Česká oproti Polsku, jak se vyvinula třídní struktura v Česku za posledních 30 let. Ale co je typické pro tenhle přístup je, že je taky nějaká představa zásluhovosti, že společnost je rozdělená nějak spravedlivě. Že kdo má vyšší vzdělání, kdo víc pracuje, tak po zásluze vydělává víc peněz a zařazuje se na tom socioekonomickém žebříčku výš, kdo naopak není tak jako pilný, pracovitý, pečlivý, tak se umisťuje spíš dole. A mně připadá zajímavý pohled víc Pierre Bourdieu, kterého zmiňoval Ondřej Slačálek, který umožňuje vidět
tu třídu mimo ten pracovní trh v jiných sférách, v té sféře jako taky sociálního a kulturního. A Bourdieu rozlišuje mezi třídama na papíře a reálnými třídama. Ty třídy na papíře by byly ty třídy v pojetí toho stratifikačního výzkumu. Sociologové mají různý schémata, rozstřídí lidi podle toho, obrazují z toho hezký grafik, koláče, vizuálně to krásně vypadá, ale pak lidi dělají třídu ve svém každodenním jednání, často taky ve formě morálního posuzování, že někdo je nás jedno, nezajímá nás, někdo nám připadá fascinující, nad někým, možná někým trochu opovrhujeme, z někoho jsme nadšení, projevuje se ve sféře vkusu, nějaký vtipy nám připadají hrozně dobrý, něco nám připadá strašně trapný, můžeme odsuzovat někoho na základě vzhledu, jak se oblíká, jak se češe, jak se líčí. A mě napadl takový příklad, já jsem teď byla s kolegou, máme na fakultě sociálních studií akademickou menzu, kde jsem byla pětkrát v životě, asi teď jsem tam byla po 5 letech a to je taková jako noble menza, která se liší od té studentské menzy, že tam jsou číšníci, jsou tam uborůzky, takový okázalý bílý nádobí a vypadá to tam trošku jako v prvorepublikové kavárně, ale zároveň je to kombinace s takovou jako nevkusnou kanceláří. A to má ale dělat dojem, že se stravujeme jako akademici, že jsme prostě trošku víc postavení lidi a stravujeme se v lepším prostředí, má nás to stvrzovat v té naší exkluzivitě a dávat nám dobrý pocit, že jako jsme nějak na úrovni, ale zároveň to tak jako by trošku nesedí. To není, není to vlastně úplně jako vkusný prostředí, ale zároveň, a možná to je trošku jako banální pointa, kontrastuje samozřejmě s prostředím, jak se stravují jiní lidé. Když jsem dělala ten výzkum v továrně Baťa a jedla jsem tam o přestávkách, tak tohle byl taky zajímavý moment, jako jak lidi jí a kde vůbec jíst. A na začátku, když jsem tam byla jako nová zvenku, tak jsem vlastně moc nevěděla, co se sebou, jak to tam chodí, kam si mám sednout. Dávala jsem si to jídlo na pás, jako v té přestávce ten pás stál a tam byla židle, to se mi zdálo praktické, že tam ta židle, můžu si sednout, můžu u toho jíst. To nikdo jiný moc nedělal, ale pro mě to bylo atraktivní tam židli a styděla jsem se přisedávat k cizím lidem ke stolu, pak jsem se osmělila jít víc taky do jídelny. Ale viděla jsem taky, že to má svá pravidla, že někam jsem si přisedla, tam mě řekli, že tam ne, obvykle sedí takhle, tam si nemůžu sednout, spíš si mám sednout jinam. A bylo jasné, že to prostředí má svoje přesné pravidla. Já jsem taky na začátku měla představu, že to je bezvadný, že v té obědové pauze můžu dělat rozhovory s lidmi, ale mi se moc do toho nechtělo. A já vlastně postupně jsem taky viděla, že ta práce je fyzicky tak stravující, že u oběda ani nechci s nikým mluvit, že jsem ráda, že tak můžu do sebe to jídlo naházet, že to prostě byla jiná představa oběda, než je oběd, který zažívám normálně pracovně. A tím chci ukázat, že ta třída je podle mě v takových jako malých drobných věcech, v fyzickém zařízení prostoru, tam je vidět to, že se odrážíme nadarmo v té továrně. Mě jeden muž říkal, že když tam byl italský klient, tak si myslel, že je v muzeum a pořád se ptal, kde jsou teda ty opravdické díly tam, protože si myslel, že tohle nemůže být ta továrna teď, to je historický muzeum. A ta třída podle mě se nevejde moc do těch sociologických, hezkých, úhledných kategorií, ale přesto já bych ten pojem nezalehovala, mě připadá nějak užitečný. A připadá mi užitečný i ten Marx, ale tak jakoby vzdáleně v tom ohledu, že na rozdíl od těch stratifikačních výzkumů, který vidí společnost jako nějaký úhledný, souhlasný konglomerát lidí, kteří dělají různé věci, tak Marx umožňuje vidět konflikt mezi třídami. To je pro něho zásadní učení, že ty třídy mají různý přístup k věcem, které jsou považovány za důležitý, mají různý cíle a hlavně mají různý možnosti ty svoje cíle prosadit. A to mě připadá v tom třídním pohledu dost důležitý. Už se blížím ke konci a to je, že zdá se mi taky zajímavý, že v sociologii se moc o třídu nepřeme. Jako, že by se sociologové hádali o to, že pojďme znovu víc používat Marxe, nebo to nedělejme, využívejme tenhle koncept, že debata konceptuální o třídě se nevede, sociologové se přou hodně v anonymních řízeních o články v časopisech, kde píšou si navzájem ošklivý posudky, hlavně v těch českých časopisech. Tam je ta kritika hrozně tvrdá, ale veřejná sociologická debata ostrá nějaká, nebo jako kultivovaná ostrá, ta vlastně tak moc není. A
Já jsem se setkávala, když jsem si vybrala to téma třídy a nerovnosti dělnictví jako téma, tak mě to různě lidi rozmlouvali s tím, že to je jako úplně blbý téma, přece všichni jsme teď spíš jako střední třída a ty nerovnosti ve společnosti tak moc nejsou. Tohle jsem si nevybrala dobře. Zároveň já jsem teď byla před 14 dny na Erasmu v Arménii na týden učit a tam jedna kolegyně mi říkala, že jako téma své disertační práce si vybrala střední třídu a byla kritizovaná za to, že to v Arménii není. Střední třída v Arménii není, že je společnost polarizovanější, to si špatně vybrala, tohle by zkoumat neměla. Taky jsem byla konfrontovaná s tím, že proč dělám třídu, když zároveň dělám kvalitativní výzkum, to znamená výzkum založený na pozorování a rozhovorech. Přece třída se spíš hodí pro to kvantitativní, to já neumím, nedělám, tak to jsem prostě trefila blbě. Pak samozřejmě ten jakoby politický aspekt, jestli co to teda znamená, tak já jsem teď proletářka, když vybírám si tohle téma, nebo kde stojím politicky. A tím bych skončila, že si myslím, že jako možná vědci někdy rádi si pěstují představu toho, že jsou nějak objektivní nad realitou, zaujímají, mají nějakou božskou perspektivu k věcem, ale jako to určitě nejsme a všechny témata, třída určitě, ale i jiný témata, který jsem zkoumala předtím, mají taky politický rozměr, samozřejmě, je to toho nějak součástí, to, toho nejde očistit, tak tomu je potřeba být jako pozorný, pečlivý, citlivý a nedělat, že to není, ale naopak to do těch interpretací, které přinášíme, taky zapracovávat. Děkuji za tento poslední příspěvek i za všechny předchozí. A já si myslím, že aby to bylo rovné, tak teďka jsme zhruba v polovině toho času a jsou to 2 hodiny dohromady, že druhou hodinu bychom věnovali diskusi, kterou bych rovnou otevřel pro vás. Tedy ptejte se, poznamenávejte, co vás k tomu napadá, co jste slyšeli. Můžete reagovat na konkrétní řečníky nebo řečnice nebo pokládat otázku obecně do pléna, ať si ji někdo vezme. Možná malinký prvek nepohodlý bude, že kvůli záznamu je potřeba si podávat mikrofon. Takže pokud se někdo přihlásí, přijde za ním někdo s mikrofonem a ten svůj... Dobrý den, já jsem se chtěl zeptat Ondřeje Slačálka a Kateřiny Nedbálkové, nebo všech samozřejmě, že vy jste oba použili toho Pierre Bourdieu a já teda úplně hrozně trapně použiju jakoby nějaký příklad ze svého života nebo z toho okolí, čeho si všímám, že právě ty termíny jako kulturní a sociální kapitál se teď jakoby, podle mě jakoby nějakým způsobem trendují, hodně se o tom mluví. A když to řeknu úplně jako nejvyhroceněji, že to třeba znají i moji kamarádi, kteří byť nejsou třeba sociologové, ale mají nějaký vysokoškolský vzdělání a toho Pierre Bourdieu znají, tak oni většinou zdědili prostě domy a tak po rodičích, ale mě říkají, že já mám jako ten kulturní kapitál. A vlastně, že tím pádem je všechno jakoby nějakým způsobem v pořádku, že prostě oni mají ten ekonomický, já mám ten kulturní, takže prostě já si můžu radovat, že Slačálek tady zmíní můj článek a oni se můžou radovat prostě, že mají 2 auta. Jestli tam vlastně, jestli tady ten termín občas, a mám pocit, že i ten výzkum toho Prokopa to nějakým způsobem tomu dával hrozně vysokou relevanci, jak často chodíte do divadla, jestli koukáte na Netflix, jestli umíte anglicky. Jo, jestli to tam nemůže dělat nějaký takovej vlastně zkreslení té reality. No, tak to je moje otázka. Děkuju. Tak, prosím. Ty jsi socioložka, rozumíš Bourdieu? Mně to připadla dobrá, hezká historka, já si myslím, že to ale určitě na rovině není, nebo nejde tím jako argumentovat tímhle způsobem. A dokonce bych si myslela, že ani jakože pro Bourdieu ty ekonomické rozdíly a nerovnosti jsou nějakým způsobem zásadní a ovlivňují ty ostatní sféry a není to něco jedno, co se vyvažuje s druhým. Navíc pro Bourdieu podle mě ten kulturní kapitál zásadně souvisí se vzděláním a Bourdieu ukazuje taky v těch svých knížkách, jak vzdělání je právě takovým jako zásadním nástrojem reprodukce nerovnosti ve společnosti. Taky to může být nástroj, který slouží k sociální mobilitě, že to vzdělání nás může pak pozvedat, vyvazovat z té jako nižší třídy do vyšší, ale
že v tom vzdělání zásadní nerovnosti se reformují. Takže to určitě nejsou dvě věci, které jsou si takhle narovené. A určitě ten Bourdieu je nějak jako o těch kapitálech, kdo se mluví a lidi to používají. Asi jim to nemůžeme mít za zlý, jako lajkům, že to používají tak jako ledabile, volněji a jinak než sociologové, nebo než sociologové, kteří Bourdieu znají. No, Bourdieu taky jako vlastně klade, pokud vím, velký důraz na odlišení těch jako analytických kategorií a těch pojmů praxe, a jemu se teď vlastně přesně stalo, že se z jeho analytických kategorií staly pojmy praxe, a já ti na tvoji otázku asi úplně odpovědět nedokážu, myslím si, že hrozně bude záležet na relativní vzácnosti toho statku a jako, jo, pokud budu, jakože ta představa, myslím, že to tady ještě nepadlo jméno člověka, který podle mě udělal asi nejpozoruhodnější, jako, nejambicioznější jako pokus o třídní analýzu celku společnosti v českém kontextu, a to je Jan Keller ve svých třech sociálních světech a jinde. Jo, a tak myslím si, že v jiné z jeho knize je, že prostě, když budou všichni mít to vzdělání a všichni mít tu angličtinu, tak už to nebude kulturní kapitál, tak to bude jako nutný předpoklad, který, jako bez kterého úplně jako propadnete. Ale jinak jako můj obecný pocit je, že tak, jak se ten Bourdieu používá, tak vlastně čelí teďka stejnému problému jako ten Marx, jo, že marxisti ze začátku dlouho mohli, jako výjimkou je Záviš Kalandra, taky víme, jak dopadl, který řekl, sociologie je nejtřídnější ze všech věd. Jinak myslím si, že pro každého trochu sebevědomého marxistu je sociologie jako největší nepřítel, a přesně z těch důvodů, který Kateřina naznačila, jo, že ten sociolog přijde a řekne, no s tou třídou je to trochu složitější, to vaše schéma, který vy chcete použít jako mobilizaci, vlastně politickou akci, je příliš binární a nefunguje to. A teďka jako se zdá, jako kdyby se určitý vulgarizovaný bourdieuovství stalo nejenom předmětem každodenních konverzací, jak o tom mluvíš ty, ale i jako nástrojem politických technologů a lidí, kteří vlastně nějakým způsobem chtějí a snaží se provokovat politickou akci. A ta moje hypotéza by byla, že ten výsledek může být ještě horší, než když jako někdo sahal po tom Marxovi. Jakože výsledkem fakt může být jako strašně reakční, buď strašně reakční politika, nebo politika takového jako liberálního sebezpytu a neustálého čekování. OK, tak v tom ekonomickém kapitálu jako jsem takovej, ale v tom kulturním makovej, což je strašná individualizace toho pojmu, který přece měl vždycky být spíš, jako směřovat spíš ke kolektivnímu a potažmo také k solidaritě, jak ke kolektivní akci. Teď asi troufnu pomluvit asi k něčemu, kde jsem absolutní lajk, rozdíl od kolegyně a kolegů. Ale mně se zdá, že prostě není moudré stavět kulturní a sociální kapitál do jakéhosi protikladu, jako dva oddělené fenomény. Aspoň v mém vnímání se prolínají navzájem, abych tak řekl, působím. Prostě těžko si budu představit, že je vůbec možné, jestli to bude skutečně tak činit, tím si nejsem jist, je oddělit jako dva naprosto nezávislé samostatné fenomény. Prostě pro mě naopak s tomu velmi úzce souvisí. No, zřejmě ne, to chudák Bourdieu by se obracel v hrobě. A to jsou fenomény, které jsou jistě propojeny, ale analyticky rozlišeny. A možná jenom krátce bych k tomu dodal, že má smysl o nich uvažovat povětšinou v časové rovině. Že vlastně od Marxe je tady ta tradice uvažovat o kapitálu nejen v tom aspektu, že něco se hromadí, ale že to něco produkuje. Znamená, ať už mluvíme o kulturním, sociálním nebo jiných typech kapitálu, tak o nich můžeme uvažovat nejen jako o sumě něčeho, co máte, ale
Ale když budete s těmi kamarády hovořit, tak také o něčem, co se může reprodukovat a vytvářet potenciál, takže časově. Ale to je tak. Pojďme dál. A já bych jako v tomhle duchu, kterým se bavíme, pokračoval dál. Moc jsme možná nemluvili o tom, jak obecně lidé se sebe identifikují s nějakou třídou nebo s nějakou třídní kategorií. A zvlášť, když se o tom začalo mluvit víc, tak si myslím, že to celkem důležité. Vidíme i srovnání se zahraničím, jestli s Francií teďka během voleb, nebo i dříve v Británii a v Americe o nějaké reflexi nad posledními 40 lety. Vidíme dost zkreslené pohledy, že já nevím, člověk, který má 3 nemovitosti a pronajímá je, protože na ropných vrtech nebo to, že má firmu elektrikářů, nebo tak nějak říct ze Slovenska, si natáhl, tak si připadá jako nějakým způsobem esteticky se cítí být v nějaký jako pracovní nebo třídě nebo pracující třídě a nebo třeba ve Spojených státech, že tam opravdu každý, koho potkáte od největšího chudáka po největšího boháče, je v té střední třídě, se cítí nějaké, takže vlastně tam je asi nějaká aplikace vůbec o tom přemýšlet, já jsem ve střední třídě, třída vlastně tím pádem přestane existovat. A v Česku, jak si myslíte, že se lidé budou identifikovat, podle čeho teda, a proč, nebo za jakým účelem? Je to krásná otázka, tak prosím. Takže Eva Klíčová, poví. Jestli jsem jí dobře pochopil. No, první, co mě k tomu napadlo, tak já mám pocit, že tady ta identifikace je hodně jako historizující. Jo? Že jsou to pořád ty vítězové poražení, řekněme listopadu, kdo se jakoby dokázal uspět. A oni se zase budou asi nějakým způsobem překrývat s těmi vítězi globalizace. Jo? Prostě, že to si myslím, že možná je silnější nějaký identifikační nástroj, než jako vyloženě ten ekonomický. Nebo finanční kapitál, nebo něco takového. Ono je to, taky si myslím, že je zajímavý ten konflikt i toho kulturního kapitálu a toho finančního, protože my dobře, jako, že jo, když jako miliardář Babiš chodí někde ve svetru a bez kravaty, tak on to nedělá náhodou, že jo. To je prostě, jo, to není, ten finanční kapitál, to nemáme napsaný na čele. My často v těch svých běžných životech performujeme za nějakým účelem něco jiného. Jo, a ten Babiš to je extrémní příklad, ale do nějaké míry to děláme všichni. Většina lidí asi se snaží spíše jako jít nahoru tím vizuálem. někdo si naopak, jako, že jo, ty milionáři v těch žabkách, ty naopak už ty si můžou dovolit na to úplně jako kašlat a tak, ale to samozřejmě velmi různý. Nevím, jestli je to úplně odpověď. Takže já si myslím, že je to spíš tady... Já si dovolím tu otázku možná ještě trochu posunout a zradikalizovat snad. Proč potřebujeme u té třídy, aby se s ní někdo identifikoval? Není to nějaký nános toho konceptu samotného, že bychom ho považovali třeba za těžko použitelný, pokud se s ním lidé neidentifikují? Nebo je to naopak něco, co zvyšuje jeho potenciál pro analýzu nebo diagnózu, že jsou lidé ochotní se s ním identifikovat, nebo chceme, aby to dělali? Já? Na to asi neodpovím, spíš položím další otázku, ale já bych se skutečně zdráhal v této souvislosti s tou identifikací hovořit o třídě. Já si myslím, že spíš jde o jakýsi status, o který si každý jednotlivec nějaký způsobem usiluje, aby jasně tedy vymezil ten svůj status. A když to promítnu do té obecnější politické roviny, tak a tady se dostávám k té otázce, co způsobily proměny času. Celou tu dobu, když pominu období teda komunistického režimu, se tak žilo v té Evropě v zastupitelské demokracii.
ale její podoba na přelomu 19. a první polovině 20. století byla jasně strukturovaná. Prostě byly živnostenské politické strany, byla agrární politická strana, prostě jednoznačně se tedy profilovaly jednotlivé části toho obyvatelstva politicky. To dnes vůbec není. Dneska se všechny politické strany odprava doleva jeví jako univerzální nositel všejdového blaha. Každá, oni mají vlastně sotojská úplně stejný program, všichni asi hlásají totéž a vůbec se už tedy nevymezují vůči nějaké konkrétní sociální skupině, ale oni jsou tými, oni jsou to absolutní dobro. Teďka si vyberte mezi takovým množstvím těch absolutních dobrů. Takže spíš říkám tady otázku, než bych byl schopen na ní odpovědět. Já to možná navázal, jako to, jestli se lidé identifikují se svojí třídou nebo neidentifikují, určitě asi jako nemůže pomoct nějaké analýze, ale to, že to je, to, že to dává smysl, je opřené o nějakou představu, že tím pádem si lépe rozumějí. No, že tím pádem si lépe rozumějí a tím pádem třeba taky líp rozumí své pozici a přesně jako teď tady vidíme to jako na té politické mapě, že, jak řekl Pavel Rychetský, jako by všechny ty strany hlásaly nějaký, byly tady za nějaký celek ve skutečnosti, ale je to tak, že oni, jejich političtí technologové, si jsou moc dobře vědomí těch nerovností. A, ale to, čeho byli vlastně schopní političtí technologové pravice, je teda nalákat ty úspěšné a část neúspěšných, kteří se za svůj neúspěch stydí, takže volí radši jakoby proti svým zájmům a ve shodě s nějakým jako lepším self-esteem. A političtí technologové Babiše a Okamury byli vlastně ochotní nalákat ti, kteří se jako, ne, jako spíše neúspěšní cítí, je to strašně jako zjednodušení teďka. A levici to v podstatě úplně vymazalo. A myslím si, že to nějak, jakože to vymazání těch, kteří jako byli ochotní říct, my tady jsme spíš za ty, kterým se úplně nedaří, jako souvisí s, jako jednak s takovou kulturou, jako Bělohradský jednou mluvil o totalitární ideologii individualismu a myslím, že to je jako z německých jako s kulturou kompetitivního individualismu a taky vlastně se související neochotou vidět společnost třídně a vidět sebe sama do ní zasazený. Asi se někdo z publika? Tak prosím nám prostor. Já se omlouvám, jestli jsem někoho předběhl. Já mám v podstatě takový komentář tady k svému sousedovi a možná i k, trochu k tomu, o čem se tady mluví. Mně přijde, že vlastně identifikovat se s nějakou třídou staticky je do jisté míry kontraproduktivní, protože si myslím, že často se ty věci můžou mít v kontextu, já dám třeba příklad, mám kamarády, teda už neskvotují a nemají prekérní různá zaměstnání, ale bylo jedno období, kdy skvotovali, žili v Barceloně, měli prekérní zaměstnání. Takže teoreticky z nějakého jakoby vzdáleného pohledu by se mohlo zdát, že jakoby patří k nějaké jakoby pracující proletářské třídě k prekariátu a tak dále. Zároveň mi to byli vlastně lidé z rodin ze střední třídy. Takže když vlastně třeba jeli potom navštívit rodiče, tak tam najednou bylo v úplně jiném kontextu. A pak, když prostě naspořili nějakých, já nevím, dejme tu 150 euro, tak si udělali výlet do Maroka a tam za 5 euro prostě byli za 5 euro na den byly prostě pány celé vesnice a všichni tam nosili prostě jídlo a starali se o ně a tak dále. Takže vlastně
to pojetí nějaké jako velmi statické, si myslím, že dneska možná už se mi zdá taky mohou být překonané. To je velmi důležitá poznámka. Myslím si, že u té třídy je spousta takových dimenzí, které se s ním moc často nezmiňují, jako třeba generační záležitost, jestli z třídy můžete vyrůst, jestli nejsou třídy vlastně jenom v určitém věkovém, časovém období. Jo? Do jaké míry třída, jestli jsem to správně pochopil, do jaké míry se vlastně hodí do postmoderní společnosti, kdy od individuí možná přecházíme k nějakým dividuím, které se rozdělují na nekonečné množství identit a ta souhrná třída jako nálepka přežitá. Chcete se k tomuhle problému někdo? Já mám komentář, který mě se líbila, tam ten jako poznámka, že třída je kontextuální, s tím bych souhlasila, určitě zajímavý bylo u toho Pati, že ti dělníci tu kategorii jako jsem dělník používali tak jako různě, někdy neproblematicky, ale někdy rozpačitě a spíš se vyjavovala jako popisná kategorie jejich pozice. Dělám tuhle práci, jsem dělnice, když o tom nemluvili a já jsem se na to všechno zeptala, jestli mi řekli osoby, že jsou dělníci, tak kývali, že jsou, ale sami to jako úplně agentů nebo vepředu tak neměli a spíš jako jsem si všimala toho, že mluví o sobě jako o obyčejných lidech, autentických lidech, vymezují se vůči jiným skupinám a to jsou Pražáci, MKD z Prahy, a vysokoškoláci taky, to byla jako ta vymezující kategorie. A na tohle samozřejmě slyším ty politické strany, které s tím operují, že nemá žádnou stranu, která by měla dělat program pro mě obskurní strany, dělnické strany sociální spravedlnosti, ale s těma obyčejnýma lidma Babiš jako pracuje, se hájí zájmy obyčejných lidí. To je jako retorický takový trik, jako reálně on to nedělá, o tomu nejde, ale zaštěpuje se tím. A vlastně to, co jsme zmínili, a Marek řekla, že se nefotí s nějakým okázalým luxusem, nevystupuje tak, je zajímavý, že mu to jakoby prochází, že to lidi žerou, nějak berou, víc to všichni ví, že je to jako extravagantní člověk, tak jim imponuje to, že přijde do Adamova pije růžovou šťávu velký párek a obdivují to, že jako tomu, že víc jsou kritických mandátů z Prahy jinak, tak toto nějak vezmou, nějak vlastně udivuje. Možná, že tam aspoň přijede. Můžu jenom. Já si myslím, že jedna poznámka ke Katce, že vlastně pro ty chudí lidi, jo, co mají ten důchod těch 15 tisíc, nebo v lepším případě třeba mnohdy, je to úplně abstraktní to bohatství. Že oni ani třeba neví, jo, jako jak se to dá prostě využít, utratit ty peníze. Že to je, to si myslím, že tím, že to je i skryto, takže si to třeba opravdu takhle s tím nespojujou. Pak rychle využiju příležitosti, že se vetřela. Napadlo mě to, o čem mluvil Pavel Rychetský i Ondřej, vlastně o té politice pro všechny, že tady vlastně možná ten koncept nějakého kulturního kapitálu se vlastně zhodnocuje v tom politickém marketingu, že vlastně, že jo, ten Fiala má ten pečlivý oblek, mluví o tom antikomunismu, kdežto ten Babiš pije tu limonádu a jí ten párek v tom svetru, jo, že tam vlastně víc ty jako věci toho stylu, designu vlastně přemáhají, jo, a je to vlastně, vždycky je to nějaký typ populismu a míří vlastně na lidi, čím se spíš identifikují. A pak ještě bych ráda reagovala tady na pána. Možná ta třída vlastně, my ji vždycky vnímáme v rámci nějakého národního čeho, kolektivu, ale ona vlastně je zajímavá i jako globálně, že jo, že člověk to je, že jo, když jste chudej na bohatým severu, tak to pořád ještě je relativně dobrý, než když jste chudej na globálním jihu a tak a další, jakože ty nerovnosti vlastně, že ten, kdo má zase v té své domovské společnosti, má nějaké privilegium, že si může vycestovat a zakusit si, jaké to je, si třeba poskočit o nějakou třídu v jiné, jako v tom jako v těch globálních parametrech, tak to si myslím, že je vlastně taky něco, o čem se dá, nevím, jestli se to na takhle v těch makro pohledech dá mluvit ještě pořád o třídě, ale myslím si, že to je něco, co i ta globalizace jako přináší tady tu zkušenost. Já přemýšlím o tom, co říkali Roman s Petrem a v něčem to je hodně přesvědčivý, v něčem se člověk říká, OK, ale nejenom individua, ale i velká většina dividují jako
musí platit nájem, jo? A skvoteři, kteří jsou jako skvělej jako příklad a jako obaje s Romanem máme mezi svými přáteli, tak jako to je příklad lidí, kteří udělali poměrně zásadní životní změnu, jako změnu ve způsobu života, a to poměrně radikální, aby tomu vlastně jako utekli, aby se tomu vyhnuli, aby jako vypadli přesně z tohohle jako z nějakého typu omezení. A z tohohle hlediska mi teda význam toho ekonomického tlaku spíš vlastně potvrzujou, než že by ho vyvraceli, jo? Protože ukazujou, jak vlastně velkou změnu ve způsobu života je potřeba udělat, aby se člověk rozešel s jedním, jako, s jedním z těch strukturních tlaků, který jako... A já si pořád... No, nebo... To je ta otázka, no, jako... Samozřejmě, že ta základní představa, na který jsme jako dlouho asi všichni nějak s ním byli konfrontovaní, přesně, že dneska už třídy neexistují, je to strašně rozptýlený, strašně pluralitní a všichni jsme tak trochu individua a hodně to je o našich osobních volbách a ten svět se stal mnohem víc jako bezhraničním. No jo, ale pak je jako dobrý si vždycky položit otázku, pro koho se stal bezhraničním. On se ukáže, že ty hranice pořád jako strašně silně existují a tvoří pro různé skupiny lidí jako různě silný, jako drsný komplex. A že jako ty, přesně ty lidi, kteří jako mají málo hlasu, tak z tohohle vypadnou a vypadnou na základě nějakých společných charakteristik, když podle mě fakt asi ta nejdůležitější je, prostě, že tenhle typ odbourávání hranic pro ně je spíš nevýhodnej než výhodnej. Jo, že, na něm že nedokážou najít ty způsoby, jak na něm vydělat a naopak na ně padá jako nějaká drtivá strukturní okolnost. A myslím si, že tohle přesně jako dokázali strašně dobře, i když nemluví o třídách většinou, tak to dokázali jako strašně dobře vytěžit jako reakční politici typu Trump, typu Orbán a další, a to je jako jedno z tajemství jejich úspěchu. Jo? Tam, kde vlastně levice se nechala zatlačit do té defenzivy a přijala ten liberální argument, že ty třídy vlastně tak úplně neexistují už a je to překonaný, tak oni dokázali vyhmátnout patrně ten nejdůležitější jako třídní rozpor dneška. Jenom pozor, aby nevznikla mýlka. To, že třídy neexistují, zanikají nebo nejsou užitečné, neznamená, že nerovnosti neexistují. Spíš to je o to, jak o nich mluvit, jestli tedy ta třída je koncept, který má potenciál nebo ne. Ale pojďme k dalšímu dotazu nebo reakci. No, moje otázka je vlastně směřovaná k tomu, jak definuje třídu, protože my se vždycky jako zajímáme o tom, jak se mají ty nižší lidé jako z třídy, ale vlastně se nikdy neptáme, co vlastně dělá ta vysoká třída. Jak vlastně ona se omezuje od těch ostatních a co jsou ty jejich proměna toho habitu, jak se oni snaží a asimilovat se jako do majoritní kultury typu třeba. A přijde mi, že třeba i když ten Prokop jako vlastně definoval Webrovsky ty svoji jako ty třídy, tak vlastně nějakým způsobem celá ta idea byla nějakého modernistického typu budu se ptát na divadla, budu se ptát jako na knihy, ale když se jako vlastně podíváme, tak vidíme tady Jeffa Bezose tady s havajským tričkem, žabkách a vlastně nevidíme tam ten francouzský kulturní kapitál, na který vlastně jako Bourdieu odkazoval. Tak vlastně, jaký by měl pohled sociologie na to, jako, jak vymezit tady tyhle lidi, kteří se jako rapidně proměnili s demokratizací kultury, že jo? A jdu si můžu pustit teďka na YouTube. Úplně, tak příští celý blok máme o dělnicích, tak se pojďme chvíli věnovat vyšší třídě, jak je tedy vypadá. Moje věrová pozice v tom byla, když jsem se v té třídě stavovala, že právě tohle je něco, co pro mě až na posledním místě, že to mě zajímá málo a mám pocit a uspravedlnění z toho, čeho mám v tom, že sociologie dost se zajímá spíš o lidi ze střední třídy a hlavně samozřejmě ta sociologie kvantitativní, která pracuje s dotazníkem, protože možná mi se to trochu nelíbilo, že to takhle reputuju, ale jakoby, že ale i klidně kvalitativní, že jednak jsou nám problémy těch lidí ze střední třídy bližší, přesto jsou lidi jako my a ty lidi ochotněji a lépe mějí
se zhostit toho formátu, co to je, například výzkumný rozhovor nebo vyplnit dotazník, to zvládnou lidi, kdo vedou odpovídat na ty otázky, jak v té továrně jsem narážela na to, že lidi se mnou nechtěli mluvit, což nemůžu jim mít za zlý, protože měli představu o tom, co to je sociologický výzkum, jaký jazyk to od nich očekává. Vůbec jim toho nechtělo. Až mě tam viděli opakovaně díl, tak jsem měla nějakou její důvěru a vlastně i mě mluvili, ale jinak to nebylo něco, co by je lákalo. A nedivím se, proto ta moje jakoby vědomá pozice je, že máme jako sociologové více dívat na ty lidi, kteří jsou nějak socioekonomicky na tom, že trošku níž a až pak jít k elitám. Prostě elity je něco, co mě primárně nezajímá. Bohužel nemůžu teď se rozumět, jako zamýšlet teda nad tím, jak by bylo dobrý k ním přistoupit. Určitě potenciální téma to zajímavý může být, ale pro mě vidím jiný priority. Jo. Jo, možná je to i jako technikálie, jako jednak my máme asi k těm nižším třídám takovej ten paternalistický, že máme pocit, že máme nárok je zkoumat, aby jsme jim nějak pomohli, nějak je popsali. Kdežto možná jako dobývání se za nějaký jako čtyřmetrový ploty do nějakých rezortů a podobně a tam jako obtěžovat přes bodyguardy a tak ty miliardáře je dost složitý. Oni se nechtějí být zkoumat. No ne, od toho je to vyšší třída, aby dokázala mnohem spíš jako, jako odstínit tu pozornost. A to je, jako myslím, reálný problém. Jan Keller, už jsem ho zmiňoval, v těch svých třech sociálních světech přesně tohle řeší, že vlastně jako se snaží popsat to nejvyšší patro a teď jako nemá zdroje. A nakonec jako jediný zdroj pro něj je, pokud ten výzkum té francouzské diskrétní elity, který je velmi sporný, pokud vím, tak to je spíš jako novinářský než sociologický výzkum a vlastně čelí obviněním, že to je na hranici teorie spiknutí a nikoli náhodou, protože prostě ta třída je přesně jako od toho vyšší třídou, že to dokáže odstínit. Je tam zajímavý moment, že ten popis diskrétní elity se nám zdá fakt jako z jiného světa nebo z Marsu, jo? On to popisuje jako mnoho generací akumulovaného přesně jako neoddělitelného kulturního, ekonomického a sociálního kapitálu, který prostě jako má tam ten význam jako ta generačnost. A to je něco, co možná jako je důležité to teď dostat do hry, protože jsme to bylo jako, jako kostelec ve skříni, o kterém jsme se zatím nebavili, jako dědictví minulého režimu. Jo? To, o čem mluvil Pavel Rychetský, když mluvil o tom Černém mostu, o tom sídlišti, kde teda žijí všichni, ten režim prostě zabránil týhle tý mnoha generační akumulaci. Udělal to brutálně a udělal to jako za ohromnou lidskou cenu. Ale myslím si, že vedle jako těch jako nesporných lidských tragédií, které to přineslo, tak to mělo i minimálně ambivalentní sociální důsledek z hlediska těch nerovností. Jo? Jako včetně toho, jako to, že se řada statků vysoké kultury stala minimálně teoreticky jako přístupná i tomu příslovečnému skladníkovi Šroubárně. To, že ten vtip funguje, je právě ukázka toho, že tohle existovalo, jo? Že tady pořád ještě máme bezplatné vzdělání. Já si pamatuju šoky lidí, kteří na konci 80. let nebo 90. letech poznávali tu mnohem strukturovanější západní společnost. Pamatuju si svůj rozhovor se spisovatelem Tomášem Rycheckým, který říká, že se na konci 80. let podařila emigrace a jako svůj základní dojem říkal, já jsem si uvědomil, že všechny ty keci těch jako komunistů o té třídní společnosti jsou na tom západě fakt pravda. Pamatuju si slova svého strýčka, který četl Lidové noviny a říkal, jak se těší, až tady bude školný a jak ho bude za svoje dcery platit. A tak to nebyl moc vydělávající člověk, byl evangelický farář, nevydělával moc velký peníze. A pak byl na půl roku v Americe, vysněný pobyt a vrátil se z něj jako odpůrce školního. A říkal, já jsem tam poznal lidi, kteří si prostě tu vysokou školu jako nemohli dovolit. Myslím, že ten dopad je ambivalentní, že taky došlo k tomu, že vlastně určitý typy kulturního kapitálu byly naopak o to jako exkluzivnější a o to hlídanější. Možná, že dějictvím toho se potkáváme v tom, o čem mluvila Eva Klíčová v souvislosti s prozou, ale a zároveň je zajímavý, a to bude poslední poznámka, že jako tady pak jsme samozřejmě v těch následujících 30 letech byli svědky jako
překotný akumulace kapitálu. Přesně, že ta naše, jako ta naše nejvyšší třída se učila za pochodu být tou nejvyšší třídou a má v sobě furt paměť toho, že jí nebyla. A to je, myslím, hrozně jako důležitý rozdíl oproti té jako diskrétní elitě, kterou popisuje Keller. A zároveň je to to, co nás spojuje teďka s tou jinou jako revolucí, to znamená revolucí v tom budování nejvyšší třídy v tom IT průmyslu, který byl taky revoluční, v tom globálním, který byl taky revoluční a vygeneroval vlastně jako ohromnou, ohromně bohatou a mocnou prvogenerační jako elitu. Tak, takže možná nakonec ta naše jako kalvárie s tou novozbohatlickou elitou může být v něčem zajímavá, že v něčem můžeme rozumět jako novozbohatlickým elitám jinde. Prosím, zde je další příspěvek. Jo, já mám, snad se to podaří mi nějak sformulovat, jo? Asi otázku hlavně na Ondřeje. V tom, že cítím takový jako menší zmatení vlastně jakoby cílem prostě na tu past, ve který se ocitá současná levice a možná nějaká snaha vlastně jako dostávat levicovou politiku asi do nějakých vyšších prostě do nějakých jako vládních nebo vůbec do nějaký jako strategie celostátní. A vlastně to, co já to, co bych chtěla jakoby nám hodit nebo popsat, je, že cítím trochu rozdíl vlastně mezi dvěma jakoby přístupama, že jeden je jakoby ten nějaká jako politická strategie, který ty si jakoby hodně rychle jako smáznul jako nějaký paternalismus, vlastně jakoby ten zájem o nějaký jakoby nižší třídy nebo vůbec o nějakou jakoby otázku třeba chudoby, nemožnosti, já nevím, prostě vzdělávat kulturně a tak dále. A zároveň ale jakoby cítím rozdíl mezi tím jako současným nějakým, jakože tu kritiku toho jako nějakého současného vyhroceného humanismu jako vnímám taky jako důležitou, což souvisí s nějakou jako nemožností nebo vůbec neschopností nějak efektivně systematicky řešit třeba současnou situaci uprchlickou, ale že vlastně jako cítím tady tyhle ty dva, jako, že to cítím jako dva rozdílný to říct, jakože mám pocit, že mezi tím je prostě rozdíl. A chtěla bych se vlastně na co si chci jakoby asi primárně zeptat, je, že ve chvíli, kdy ty mluvíš o tom, že ta jako pravice to efektivně vlastně je schopna uchopit tu třídu a jakoby dát nějakou možnost vlastně jako emancipace nebo jako dát vlastně možnost nějaký pozitivní identifikace s něčím, tak jako proč to nedokáže ta levice a co by teda měla být ta politická strategie pro ní, aby to jako vlastně dokázala dneska. Já myslím úplně jako vlastně konkrétně, možná je to úplně jako blbá otázka, ale vlastně mi to přijde jako důležitý kromě toho popisu vlastně jako by se ptát i po nějakých jako současných strategiích, ale teď nemyslí to, vlastně se to myslá s tím humanismem, když jako by se tou současnou prostě jako by třeba, jako když to vidím, jako by, že vlastně třeba to se to dobře hrozně ukázalo na ty jako současný jako pomoc a solidaritě vlastně jako českého národa vlastně jako těm ukrajinským uprchlíkům, což je přesně ten případ podle mě nějakého jako vyhroceného humanismu, který ale není schopný jakoby vlastně nějak jako analyticky opravdu a systematicky řešit tady. Jakože ta vláda od toho vlastně dává hrozně ruce pryč, protože fakt ty lidi prostě všichni strašně pomáhají a tak. To je dobrá a těžká otázka. Já si myslím, že každá politická strategie potřebuje jako nějaký dlouhodobý element získávání legitimity a krátkodobý element účinných a přesvědčivých opatření. A výhoda pravice je, že tady prostě 30 let prosazovala, nebo nejenom tady dlouhodobě, prosazovala jako základní element svojí legitimity a to je, že nerovnost je v pořádku. Takže tuhle práci má jako odpracovanou a myslím si, že teďka dokáže zvítězit tak, že vlastně dokáže identifikovat nějakou skupinu a tý něco doručit. Jo, myslím si, že modelově příklad pars pro toto, jako Fialovi se podařilo vlastně majstrštyk tím, že teda jako identifikoval jako tu svoji skupinu lidí s vyššími příjmy a podařilo se mu v koprodukci s Babišem jako jim všem teda dodat peníze. Jako jim všem naprosto nespravedlivě, naprosto ekonomicky nesmyslně, naprosto jako kontraproduktivně jim prostě všem dokázal v době jako covidové krize snížit daně. A jo,
Dončil. Přišel s opatřením, který odpovídal té dlouhodobé legitimitě, identifikoval skupinu, doručil, vyhrál volby. Jako říkám to ve strašný zkratce, ale myslím, že jako model to trochu funguje. Myslím si, že levice potřebuje jako odpracovat nějakou svou dlouhodobou práci v podobě toho, že rovnost je legitimní a rovnost je potřebná. Rovnost je taky produktivní, jo? Nejenom, že jako je spravedlivá, ale taky jako rovnostářské společnosti v řadě ohledů jako líp a humanističně fungují. A potřebuje identifikovat nějakou skupinu, který jakoby politický opatření, který prosadí, jako výrazně pomůže. Tak to si myslím, že jako jinak já bych asi nemluvil o vyhroceném humanismu, ale spíš jako o tom, spíš o tom, že se solidarita vlastně zredukovala na krátkodobý humanistický pocity. Jo, jakože na zážitek. Jo. Teď jsme všichni solidární s ukrajinskými uprchlíky, aniž bychom si dokázali třeba domyslet, co přesně to může znamenat, jaký náklady to bude stát. A ne proto, abychom jim je odepřeli, myslím, že je jako naprosto nutný jako ukrajinský uprchlíky podpořit a jako dát jim možnost tady být, ale abychom si uvědomili, že prostě jako oni tady budou i po odeznění tohle pocitu, téhle euforie, jo? A že ta solidarita se musí budovat dlouhodobě a na základě jako i nějakého jako realistické úvahy, nejenom jako pohybů a pocitů. Já mám spíš otázku než odpověď, že po dlouhou dobu se dá říci, že se jako jisté měřítko kulturní a civilizační úrovně společnosti používalo to kritérium, jak se dokáže postavit na ty nejslabší, nejbezmocnější. A když se podíváme na tu politiku, kterou máme za sebou těch posledních několik desítek let, tak naopak zvítězilo Klausovo paradigma, že nejsme pečovatelský stát, každý se o sebe musí postarat, a kdo ne, ten prostě si nezaslouží žádnou úctu. Jako, jak je to možné, že s tímto sloganem opakovaně vyhrával volby a získával většinu v té společnosti? Snad jedině tím, ale to je říká spekulace, že přivedl ty občany k tomu, já přece se nemůžu chovat jako ten, co selhal, co je podřadný. A já chci patřit v té elitě. Já bych vzala odpověď právě v tom individualismu, který lidi přejímají, že mají pocit, že jejich pozice v sociální struktuře odráží jejich šikovnost a dovednosti, že je to nějaké zásluhy. To všímají ty lidi smutní a to aplikujeme na lidi, jak se na ně díváme, že nevidíme nějakou, nebo nejsme zvyklí pojmenovávat nějakou strukturní nerovnost, ale máme pocit, že to je věc individuálních dovedností a zásluh. A zvedla bych tu ještě vaši myšlenku Brudějeho žáku, který říká, že nejenom, že jako lidem, že upadá sociální stát a těm lidem, kteří by jako dřív dostávali nějakou sociální podporu, tak nepomáháme, ale naopak, že se jí zmocňuje, to neplatí to, jak u nás v Americe, ukazuje, že výrazně, že jsou masově zavírání do vězení, že sociální stát nahradilo masové uvěznění, ale instituce. To třeba se ještě někdy dočkáme, ale u nás zatím tohle tak silný není. K té levici mi ještě napadlo knížka Thomase Pikettyho, francouzského ekonoma, který měl ten bestseller Kapitál, a pak má teď novější knížku Ideologie a kapitál. A tam se dívá na různé politické reprezentace v různých částech světa a ukazuje, že levice vždycky tradičně jako jí volili lidi s nižším vzděláním, nižším socioekonomickým statusem, ale že na západě se toto obrací a je atraktivní levice pro lidi vzdělanější, pro lidi movitější. U nás toto neplatí, ale u nás stále levici volí
lidi spíš dole, ale zároveň ta levice úplně jako upadá, spadla, ztratila se v těch volbách, protože ji odčerpali ty voliče, právě ty populistické strany, které nezvýrazňují křídlo, ale zvýrazňují obyčejní lidi, nejsme politici jako ostatní, makáme, pracujeme. Ne, jestli jsou nějaké další otázky, reakce, úplně z publika. No, teď, když jsme se bavíme o té politické rovině, tak se nám to vlastně dává dohromady. A mě vlastně napadá, že jak Kristý mluvil o nějakých těch stranách, které víceméně jsou nerozeznatelné od sebe i tím, co hlásají, tak jsou celkem nerozeznatelné i strategií a taktikou. Že? Je to nějaké vysílání nějaké té cílové skupině. Je to nabízení v nějakém trhu myšlenek nebo messages, nějakých zpráv. Jehož součástí jsou ta opatření. Ta opatření nejsou až tak důležitá pro politické subjekty, jako ta message, která jde s tím opatřením. Což samozřejmě z nějakého levicového hlediska je docela znepokojivé. Protože to nemůže vést k ničemu dobrému, to může maximálně vést k nějaké jako rovnováze sil a statice. A to paradigma, že bude nám nějaká jako mocenská struktura nabízet tři velmi podobné programy, je vlastně i proč teďka momentálně jako levicově smýšlející strany asi nemají takovou sílu. Protože by to mělo být spíš tak naopak, že se organizuje nějaká třída podle jejich zájmu, ale ta adresuje své nároky moci. Ne naopak, že jo. Takže jestli může být třída v tomto užitečná a ne status nějaký jako teďka voláme všechny doktory, budete mít jako lepší PR, vaše klinika bude mít dobrý kšefty podle novýho plánu, nebo budete moct platit sestry mít. A nebo takhle nějaké adresování podle toho vysílače, tak nějaké adresování zpátky, i když by to byly malé skupiny, i když by to byly malé třídy, protože jich máme, že jo, taky jako podle nějakých os, nevím, taková ta katolická pražská mafie může být známá jako třída, nebo takhle. Tak nějakých jako zpátky adresování moci, to může být nějaká zajímavější analýza, podle kterých tyhle skupiny můžeme adresovat zpátky, ne jak jim adresovat opatření a tak dále, ale nám. Díky, chce na to někdo reagovat? Já odpracuji na Evu, kterou avizovala v tom příspěvku, že je málo moc knih, které nějak jsou sociálně kritický, mluví o nerovnosti. Co to je? Co je podle tebe dobrým příkladem? Které knihy to dělají? No, já jsem si tady napsala vlastně jenom pro ilustraci čtyři knihy, každá k tomu přistupuje nějak jinak. Pozitivní, tak by to bylo určitě novela Elty Ajce Přípravy na všechno, která vlastně jako splňuje jednak nějakou jako otevřenost stylistickou, jo, že to není ten sofistikovaný pokus o nějakou nesrozumitelnou šifru uměleckou a zároveň tam vstupují do té prozy jako sociální, nebo nějaký, teď už nevím, jak to mám říct, jestli sociální skupiny nebo třídy nebo co po té debatě, ale vstupují tam prostě nějak sociálně identifikovaní účastníci, kteří v jiných prozách vůbec nejsou, protože ty spisovatelé se s nimi vůbec nepotkávají. Oni tlumočí tu svoji jako zkušenost těch jako studentů akademických gymnázií a humanitních fakult a tak. Pak je tam zajímavý je třeba proza Dana Hradecké, nebo obecně prozy Dana Hradeckého, který na jednu stranu využívá takový jako velmi jako sofistikovaný jazyk a takový jako básnický, obtížně se to čte, je to plný různých narážek, aluzí a tak, a zároveň jako popisuje jako život opravdu na okraji společnosti. Ale už se to stává jako trošku i nějakou, jako, je tam ta volba, je to trošku romantizace té chudoby, jo, nebo takový jako atraktivní
prostředí. Podobně to funguje třeba u Šindelky a Únavy materiálu, který píše o uprchlících a vlastně je to taková jako básnivá próza, která vůbec nepopisuje žádný jako relevantní problémy těch migrantů, ale vlastně to tak jako poetizuje celou tu situaci nějakého českého postindustriální ekonomiky, servisní a tak dále. Takže to jsou různé takové strategie, které oni vypadají, že pracují s nějakými sociálními kategoriemi, ale vlastně to je pořád spíš jako moc těch pozitivních příkladů není. No. Opravdu je to, jako ta proza je to tak uzavřený, není potom ani moc poptávka. Je to vlastně něco, tady ten neoliberalismus opravdu zasadil tu zásluhovost, takový to, jo, že ono vlastně, jak jste o tom mluvil, jak ten Klaus to udělal, no já jsem nad tím přemýšlela, ona jako na nějaký intuitivní takový každodenní bázi to funguje, že jo. Když si přispím, budu lenoch, nezreju zahradu. Tam to vlastně má nějakou takovou, že ta denodenní zkušenost, to vypadá, že to tak je, že to je ta velká pravda. Ale prostě ty jednoduchý procesy nefungují v těch globálních, složitých, společenských úrovních, kde prostě se to úplně jako přeskupuje jinak, jak ty příležitosti, majetek a tak dále. Jo? Najednou prostě si, někdo si může přispat, nebo může spát celý den a zahradu mu ryjou jiní, nebo tak dále. Jo? Takže to je vlastně ta každodenní zkušenost. A možná je to nějaký jako zkušenost z té předrevoluční ekonomiky, jo? Ten taylorismus v těch fabrikách, takový, že úkolová mzda a takhle. To je prostě, to je něco tak internalizovaného, že to lidi si vůbec neuvědomí, že z toho můžou vystoupit a že ty mechanismy... To, co funguje doma, nefunguje ve státě. No tak, pro nás sociologie je to taky spojeno často s tou druhou stránkou, že úvaha není jen, co na mě působí jako na člověka, jaké faktory způsobují, že budu nezaměstnaný například, ale také ta představa, že já sám o sobě mohu rozhodovat, že jsem vlastně autonomní a nejsem v řadě nějakých determinujících souvislostí. To je možná taky důvod, proč je ta pravicová optika po 89. tak úspěšná, protože chceme vidět sebe jako autonomní činitele dějí. A nechceme moc přemýšlet o tom, že stále jsme v nějakých souvislostech, strukturálně vyhlášené. To je ten mýtus o těch bezdomovcích, že oni chtějí být venku nebo tak. Ale mám třeba osobní zkušenost s člověkem, který pracuje v charitě, když jsem se s ním bavila třeba, jestli tam padá hodně lidí s exekucema, nebo jak to... Ne, tak jako opravdu on mě vysvětloval, jak to jsou individuální příběhy, že nemám z toho tahat, do toho tahat tu politiku, že to není o politice, že jsou to prostě, že každý člověk má jakoby tu svoji historii. Takže jako je to tak. A to jsou lidi, kteří vidí denně, jako si zoufali v případy. Že? Prosím, jsou tu nějaké náměty, další otázky? Dobrý den, já bych se chtěl zeptat na to, jakoby navázat na otázky, co už tady padly, a to bylo jakoby na tu elitu a zároveň na to, jak se jakoby teda, jako, když jako uvědomí tu situaci, tak my tady jsme nějaká střední třída, chodíme tady jako na diskuze, tak ale jakože máme zase daleko k tý jako pracující třídě, ale zároveň máme jakoby všichni dohromady ještě mnohem dál k tý jako elitní třídě. A jakoby potom by ta otázka teda měla být, jak se jakoby my máme spolu navzájem jakoby spojit nebo spolu komunikovat, nebo vytvořit nějakou jako politickou koalici k tomu, abychom jakoby se spojili proti těm jakoby nejbohatším, proti tomu 1%. A chtěl jsem se právě zeptat vlastně asi všech na to, jaký by viděli jako nějaký příklady nebo metody, jak tohle toho dosáhnout. Ať už jako třeba právě jako z té jako každodenní zkušenosti, co má paní Nedválková třeba jako v těch jako rozhovorech, jako co fungovalo, jako jak vlastně, aby oni vás začali brát jako vážně, nebo jako aby se u vás nemysleli, že jste nějaká prostě akademička někde ze zhora, nebo ať už třeba nějaký příklad jako z literatury, nebo třeba právě jakoby, nějaký politický jako projekty, kterým se tohleto nějak daří, nebo se o to pokouší. Tak to je moje otázka. Takže jestli jsem správně pochopil otázku, je o to, jakým způsobem můžeme tu nerovnost
od vyšších vrstev k těm středním a nižším nějak změnit tím, že se spojíme, že vymyslíme nějaké mechanismy, nějaké způsoby, jak proti ním bojovat. Je to tak? No, jak na něj posledu zhodnotu tu střední a nižší třídu, která chvíli se neprohle, kdyby se ukázala, tak jsou moje hlaskovina blíž. Že třeba ta koronakrize možná ukázala, že tyhle ty dvě třídy, jako, že jako ta střední a ta nižší, že k sobě mají možná jako blíž, ať už jsou to ty příklady těch jako operních pěvkyň, co museli jít pracovat do supermarketu, nebo no, tak takhle. Jak se právě u toho našeho hledání jako nějakého vzájemného vztahu, jako jak se vyhnout přesně tomu jako paternalismu, který tady byl jakoby asi dobře popsaný, no. Já bych začala transformovala dostupat do otázky Romana Hrychického, která mě napadala, která s tím souvisí jako pro mě v té továrně a mám pocit, že jako pro normálního citlivého člověka na individuální rovině tohle není těžké, mluvit se vnímat lidma, přizpůsobovat se tomu, kdo ty lidi jsou, přizpůsobovat svou řeč a různému publiku. Takže to chtělo čas, ale nějaký jako strašně těžký úkol. Mně to nepřipadá, ale mně to napadlo v té otázky práva, když byste mluvil o tom, že jako právo je nějaký nástroj prosazení rovnosti, která je efektivní a zároveň ale je to expertní systém, který má svůj specifický jazyk, své specifická pravidla, v kterých si dovedu představit, když nemám velkou zkušenost se soudy, tak lidi s nižším socioekonomickým statusem se těžko vyznají, těžko pohybují a ten systém jim to moc nepomáhá. Jsem viděla nějakou řeč přepsanou jenom advokáta asi a to nemělo tečky a čárky, ty věty, to nikdy nekončilo, to byla prostě věta na stranu a půl. Jako já jsem z toho byla zoufala, takový člověk to musí být úplně nějakoby ztracený a mě by zajímalo, jestli v právu tohle někoho trápí, že ten systém je úplně jako odlištěný, že je vlastním životem a zvláště nevstřícný k lidem, který tak ona na to jednou odpověděla moje první Kateřina Slunáčková, když řekla, že nejhorší soud je ten, který se nekoná. To znamená, ty lidské osudy, které se ani přes soud nedostanou, že ti lidé v té své bezradnosti, tou zoufalství se prostě nejsou ochotní se svých evidentních, prokazatelných, jasných práv domáhat. Takže to jsou prostě dva světy. A když se tady mluví o třídách a o nějakých vrstvách, tak i ta oblast, řekněme, aplikace práva, protože jsou to není jenom trestní právo. To je naopak převážně, to jsou věci civilní, rodinné, majetkové a tak dále. Tak i tato oblast je svým způsobem jakoby vyhrazena jenom části společnosti, která k tomu soudu jde. A neumím se možná statisticky vyjádřit, jak velká část se vlastně nejen té spravedlnosti nikdy nedomůže, ale prostě stojí definitivně mimo svět spravedlnosti. Že to je do jisté míry, to, co jste zmínila i tím sofistikovaným jazykem, který do značné míry taky vymezuje ty hranice a celou tuto oblast, to je pravda, ale není to absolutní pravda. Jako já musím říct si, že když se v té naší rovině, a teďka nemluvím, prosím vás, o teorii vědecké oblasti, tam ten jazyk je vůbec specifický a čím je nesrovnitelnější, tím je vznešenější, samozřejmě. Ale v té rovině praktické aplikace práva často zazní skutečně ten lidský osud.
A to tehdy, když ten člověk toho advokáta nemá. Když tam prostě přijde a vykloupí to srdce na stůl. A není pravda, že tím si, jak si, že ho to diskvalifikuje. Ještě pořád mezi těmi soudci je spousta lidí, kteří vědí, co to je empatie, a kteří se trápí tím, co dělají, těm lidským osudy. Takže prostě, když odejdou z práce a jdou domů, to pořád nosí v hlavě. Já to vůbec nechci rozvádět, ale to už jsme mimo to téma, ale pro mě z hlediska emocionálního absolutně nejhorší zážitek před mnoha, mnoha lety, a to jsou všechny ty kauzy těch nezletilých dětí. Jo? My tomu učitelé říkáme řízení o výchově a výživě. To jsou prostě... Ani cynik si, já myslím, prostě se nedokáže s těmi kouzami vypořádat. To je samo o sobě ta hrozná oblast a nikdo se jí vlastně specificky nevěnuje. Už o to věci mluvit vůbec. To mě přivádí k tématu opatrovnického soudnictví, které možná samo o sobě bylo zajímavou diskusi. Ale my se v čase blížíme ke konci tohoto prvního bloku. Je potřeba také připomenout, že tato akce má dva bloky, ten druhý začne zase v 1 hodinu a bude mít vyhrazený čas do 15 hodin. A teď bych rád využil tuto chvíli ještě k tomu, jestli chce někdo ze zúčastněných říct si nějakou svoji závěrečnou poznámku, než všem poděkuji, znovu zopakuji jejich jména a osprchneme se někam. Já bych nechtěl, ale zase mi přijde hloupý, že tady zůstala ta otázka trochu nezodpovězená. A ona zůstala nezodpovězená z dobrýho důvodu, protože si myslím, že je fakt jako strašně těžká. A kdybychom odpověď znali, tak tady možná nesedíme a pracujeme na tom. Ale myslím si, že je vlastně i sporný, jestli skutečně ta střední třída a ta nižší třída k sobě mají nějak přirozeně, komunikačně nebo jakkoliv jinak blíž. Jo, jako ten příběh té operní pěvkyně, která teda, jako jo, a teď byl traktovaný, jako že ona musela za kasu s takovou jako štítivou distancí. Nikdo by netraktoval štítivě, že se setkala s představiteli té nejvyšší třídy, a tak by se nějak předpokládalo, že spolu si budou rozumět. Takže já si myslím, že tam rozhodně není nějaká větší samozřejmá blízkost, že tam je vlastně mnoho kulturních distancí, který je potřeba překonávat nějakým jako hledáním porozumění. Myslím, že třeba ta knížka Tichá dřina je jako ohromný kus práce na tomhle poli, i když tak možná nebyla úplně, a by se vlastně byla tak trochu zamýšlená, i když možná ne v nějakém politickém rámci, tak je jako ohromným příspěvkem k tomu, stejně jako některý jako další, ať už vědecký nebo umělecký díla, ale samozřejmě jako politická odpověď to nestačí. A čili moje druhý pokus o odpověď by byl jako opravdu tuhle blízkost zájmů, která možná fakt neexistuje, říkám, možná ta střední třída chce být tou elitou a ta blízkost je taky daná lokálně, jak říká, jak má Keller ten bonmot, že na západě má střední třída majetky nebo úspory, u nás má dluhy, tak to jí možná přibližuje té nižší třídě, ale tak tuhle tu blízkost, která je možná teda spíš politickým cílem než nějakým sociologickým faktem, tak je asi potřeba nějak materializovat. Nějakým smysluplným požadavkem, který je dostatečně názorný a dostatečně jasně pomůže materiálně jak té střední, tak té nižší třídě. A to je prostě úkol nějaký nejenom sociologický, ale taky politický imaginace. Já zase se přiznám, že mám pocit, že to je vlastně hrozně jednoduchý. Že ten klíč je opravdu v tom školství. Jo? Když se podíváme, jak se mluví o školství za těch 30 let, tak vlastně tady je pořád jako
když se mluví o penězích, tak si je představíme hlavně jako platy učitelům. Vlastně nic jiného. Peníze do školství znamená platy učitelům. To má být nějaký jako klíč ke zlepšení kvality vzdělávání. Nemluví se o tom, že by mohly být menší třídy a jinak kvalifikace. A vůbec, a vlastně o školství se mluví jako o nějaké sféře, kterou je třeba jako kontrolovat, testovat děti, třídit, jo, disciplinovat, učitelé se neustále autoevaluují, jo, je tam prostě obrovská taková zátěž, ale jako klíč podle mě je vlastně nevytvářet v té společnosti ty nerovnosti, neprohlubovat je, a to je to, že to školství musí být prostě inkluzivní, kvalitní, otevřený, všechno to, o čem se jako spíše mluví a tak velmi neochotně se to dělá, protože prostě to, takový školství je samozřejmě drahý a ta společnost prostě nedozrála do situace, kdyby dokázala v tomto být velkorysá. Je to pořád, spoléháme na to. A je to zase to, co, o čem stejně jako v té literatuře, ono části té společnosti, té privilegované, to vlastně vyhovuje, protože ona si to vzdělání je schopná jako dopřát, jinde vlastně se zbavuje nějaký jako širší konkurence, jo, mezi těmi chudšími žáky, studenty nebo třídami společností. Takže ono, je to, říkám, i ta literatura. I v té literatuře někomu prostě ta situace vyhovuje, protože prostě se zbavuje, jako do literatury nevstupují lidi, kteří na to nemají čas, protože chodí někam na dvanáctky a nemají čas se vzdělávat, něco číst, nemají přístup ke kultuře, nemají na ní čas, peníze, kulturní kapitál a tak dále. Takže já si myslím, že to je to školství, no. Že to prostě vlastně není zas tak složitý. Tak dobře, tím čas vypršel pro tuto chvíli. Děkuji Pavlovi Rychackému, Evě Klíčové, Ondřeji Slačálkovi a Kateřině Nedbálkové, kteří byli hosty prvního bloku, a těšíme se na ten druhý.